Pěkný den. Dnes jsme využili krásného počasí na Šumavě a přijeli jsme se podívat na jezerní slať. Na Šumavě je několik přístupných slatí. Je to chalupská slať, jezerní a tříjezerní. Je jich tady samozřejmě daleko víc, ale ne všechny jsou přístupné. Toto je jedna z největších, rozprostírající se asi na 100 hektarech a jedna z nejchladnějších. Průměrná roční teplota jsou tady 2 stupně. Jsou tady zajímavosti jak přírodní, tak i turistické, takže jdeme se na to podívat. Na jezerní slať se dostanete příjezdovou cestou z Kvildy. Jezerní slať se nachází mezi Horskou Kvildou a Kvildou a je před ní parkoviště, kde můžete bezpečně zaparkovat. Samozřejmě na jezerní slať se dostanete i novou cyklostezkou, která byla postavena z Kvildy. Stejně tak i možností pěší, ať už z Kvildy nebo z Horské Kvildy. Pár zajímavostí z jezerní slatě. Jezerní slať se rozprostírá na 100 hektarech a patří k nejvlhčím a nejstudenějším vůbec místům v České republice. Zajímavostí je, že zde naprší více srážek, než se jich vypaří. A díky tomu se tady daří spoustě zajímavých rostlinných i živočišných druhů. Díky oteplování už i tady padl rekord a bylo tady 31 stupňů Celsia, ale o mnoho zajímavější je, že patří k nejchladnějším místům vůbec v České republice a bylo tady přes 41 stupňů mínus. Takže to jsou takové zajímavosti. Jinak výška, v které se jezerní slať nachází, je něco kolem 1075 metrů nad mořem. A už jsme tady nedaleko, takže jdeme se podívat na rozhlednu, která tady je dřevěná, povalové chodníčky a zajímavosti, které nás tu čekají. Takže před námi se nachází 100 hektarů rašeliniště a patří k jedním z největších šumavských slatí. V minulosti zde však došlo k velkým zásahům člověka, kdy byla odtěžena značná část rašeliny. Nicméně pozůstatky této činnosti dnes běžný návštěvník neobjeví. Zajímavostí také je, že tato část vlastně jezerní slatí je odvodňována jednak Kvildským potokem do Vltavy a menším přítokem Hamerského potoka do Otavy. Takže dnes se loučíme s jezerní slatí. Krásné počasí na Šumavě snad ještě vydrží pár dní a nejenom na Šumavě, ale v celých jižních Čechách. Takže vyražte do přírody, vyražte na výlety a těšíme se v příštím díle. Nashledanou.